krásné znovu se do tebe zamilovat. Tobě se nelíbilo znovu dobývat svého manžela? Jo. Jak to jo? No tak, ty jsi byla ve výhodě, protože jsi věděla, že za tebou blázním, nedalo ti to žádnou práci. Umíral jsem touhou po těchto očích. Po téhle pusince, po které šílím. Ano, já to věděla. Já to věděla, proto jsem s tebou koketovala a dělala jsem všechny ty věci, aby ses do mě zamiloval. Nemohla jsem tě ztratit. Ano. Když jsem tě viděla s Mirtou, tak jsem žárlila. Měla jsem chuť je zabít tebe, ale ty jsi to nevěděl. S Maritou to bylo horší. Chtěla jsem s ní být pořád, když jsem ji našla. Chtěla jsem si ji získat a už se od ní neodloučit, ale toho jsem krůček po krůčku dosahovala, ne? S tebou ne. Musela jsem se ovládat, protože jsem tě chtěla obejmout a stisknout a celého tě zulíbat. Tak si to měla udělat. Měla si to udělat, čekal jsem, že to uděláš. Umíral jsem touhou po tobě. Já jsem také žárlil, protože nejdřív tu byl Enrique, ale to skončilo. Potom hloupost s mužem z tvé minulosti. Nemohl jsem tušit, že to jsem já. Nevěděl jsem, že jsem s tebou už někdy dřív byl. No, konečně. Blahopřeju. Už jsme byli netrpěliví. Čekali jsme na to. No ano, už jste věděli, že Gustavo všechno ví a nic jste mi neřekli, co? Díky. Jenom proto, aby si tuhle chvíli víc vychutnala. Proč se slíbila s tatínkem? Marito, pojď sem. Tak tobě by se líbilo, aby Lucasita byla tvoje maminka. Ne, Gustavo, ne. No nemůžeme, takhle to nepochopí. Počkej, ale ano, počkej. pochopí, to uvidíš. Chtěla bys, aby Lucasita byla tvoje maminka? Ano. Když jde o Lucasitu, tak jo. No, dobře, tak ji tady potěšíme. Marito, tak odteď je Lucasita tvoje maminka. Bravo! Nepovídej, Amadore. Takže ty skoupil hokinářství Číňana Vicenta. Ano, pane, ale jen díky vám. Lucasita vybrala s pomocí otce Emília peníze z vašeho účtu. Pokud si vzpomínám, chtělo to trochu zatlačit na bankéře. Když jsem pracovala v domě u Aldamových, to je rodina toho... Toho malíře. Ano. Prostě otec a Modesta mě přivedli na tu myšlenku. Jenom nechápu, proč si pracovala, když si mohla ty peníze kdykoliv vybrat. My jí říkali to samý, ale tvrdohlavě opakovala, že ne, že prej nejsou její. Něco vybrala pro nás, pro sebe nic. Dala jsem i Pedrovi. A také Sergiovi. Finančně mi vypomohla, aby můj Sergio mohl nastoupit na univerzitu. Sergio byl u zkoušek ze všech nejlepší. Získal stipendium ve Spojených státech a je z něj doktor a žije tam. Ano, vážně. Je to skvělý lékař. Také se oženil a mají chlapečka. Blahopřeju, vždyť Sergio si vždycky zasloužil jenom to nejlepší. Děkuji, pane. Určitě. I když jste to nevěděl. Ve spojení, ale situace je teď kapku těžká. Jednou nahoře, pak dole. Mohli bychom zase otevřít dům Miguela Mendozy a všichni se tam nastěhovat. A zaměstnanci by byli ti sami. Ne, miláčku, pomoz jim, jak budeš chtít, ale do toho domu se už nevrátím, tam už nechci. Jako bych nic neřekl. A co kdybychom žili na statku? Já chci, tatínko, já chci. Já také. Ano. Sakra, zdá se, že jediný budu tratit já. Zůstanu bez šéfa a bez práce. Klid, Enrique, s vámi mám jiné plány.
Tím prvním by mělo být sehnat mi nevěstu. Jestli jste si toho nevšimli, tak ze všech zde přítomných jsme svobodní jenom Marita a já. Jistě Marita je ještě maličká, ale mě už ujíždí vlak. A nemluvte o nezadaných, pane.